A my se nyní na vývoj situace v České republice podíváme s Martinem Buchtíkem, ředitelem agenturistem. Krásné odpoledne. Dobrý den, tak tedy skepticismus způsobený krizemi, jak to tak vypadá, neodeznívá. Pojďme se podívat na ta konkrétní čísla. Ve veřejnosti přetrvává i v listopadu 2024 takzvaná blbá nálada, která se ve společnosti rozšířila zejména během souběhu krizí v roce 2022. Pouze 17 lidí si myslí, že se situace u nás vyvíjí správným směrem. Ti jsou reprezentováni tou zelenou barvou. Naproti tomu 51 lidí dotázaných si myslí, že se vyvíjí nesprávným směrem. Třetí a poté říká, že nesměřuje nikam. Jsou ta čísla pro vás některým způsobem překvapivá? Ne, ta čísla nejsou příliš překvapivá. V posledních letech vidíme velmi podobná čísla tomu, co vidíte i na tomhle grafu. Začalo to v podstatě ruskou invazí na Ukrajině a potom pokračovala ta špatná nálada i třeba inflací nebo nejistotou, velkou nepopularitou vlády Petra Fialy. A když se podíváme, kdybychom se podívali do minulosti, tak bychom také viděli to, že podobně špatná nálada byla v roce 2011 až 2013, to znamená za vlády Petra Nečase v globální ekonomické krizi. My se můžeme podívat také na graf toho, jak se vyslovili dotázaní na základě toho, jaké strany volí. Zde to vidíme na tom posledním řádku s převládající zelenou barvou. Vidíme, že primárně zastánci té vládní čtyřkoalice nyní se vyslovují s tím stylem, že tedy se Česká republika vyvíjí správným směrem. Naopak zastánci a voliči tedy mimovládních a opozičních stran se vyslovují tím, že se vyvíjí nesprávným směrem. Můžeme i z toho něco usuzovat? Můžeme z toho usuzovat, kromě toho, že se blíží volby, protože před volbami vždycky v tom posledním roce bývá to napětí a to rozdělení relativně největší, tak i to, že vlastně ta vláda se opravdu soustředí hodně na svoje voliče, komunikuje k ním, je to trochu logické, protože ví, že třeba voliči ODS asi nebudou podporovat také SPD, čili tam nebojují o ty hlasy, komunikují ke svým voličům. Strategové těch politických stran by vám řekli, že to je legitimní strategie. Nicméně tahle situace trvá relativně dost dlouho na to, aby se potom ta nedůvěra nepromítla jenom v ty jednotlivé politické strany, ale třeba i v celou společnost, aspoň u některých lidí. Vy říkáte, že je to konstantní, my se na ten vývoj v průběhu času můžeme právě podívat a na tom nadcházejícím grafu uvidíme, jak se dotázaní tedy vyslovují z hlediska toho, zda převažuje ta nespokojenost či uspokojení. Když se podíváme na tu zelenou linku, tedy převažuje uspokojení, tak ta je poměrně konstantní, můžeme možná a vidět, že v těch posledních letech poměrně lehce stoupá. Na druhou stranu ta červená, tedy kdy převažuje nespokojenost, tak ta možná i trochu narůstá také. Můžeme z toho usuzovat, že lidi, kteří měli dříve smíšené pocity, už nyní tedy se vyjadřují ať už do toho, či onoho pólu? Ta nálada se spíš přilévá. My tady vidíme poslední čtyři a půl roku zhruba. Když se podíváme, tak ta... Ten největší zlom vidíme někdy v roce 22, tady naskočilo na podzim roku 22, když jsme nevěděli, jestli budeme mít čím topit, tak vidíte, že ty lidi, kteří u nich převažuje výrazná nespokojenost, teda s tím, jakým způsobem se vyvíjí ten režim jako celkový, není to jenom na okamžitá nálada, tak tady to výrazně naskočilo, ale zase, když se podíváme do minulosti, tak tam ty, to uspokojení bylo o něco vyšší. Je to vždycky způsobené tím, jestli ta společnost je v nějaké krizi nebo třeba naopak v ekonomické konjunktuře. Často narážíme na to, že možná ta nálada lidí se odráží podle toho, kdo je zrovna u vlády. My se můžeme podívat také na listopadový volební model agenturistem právě pro CNN Prima News, který přináší poměrně výraznou novinku. Poprvé v něm totiž před sněmovními volbami v příštím roce figuruje koalice spolu. Občanští demokraté, lidovci a TOP 09 si v této podobě připisují zisk zhruba 21 hlasů. Je to obdobné číslo, které jsme mohli v předchozím průzkumu získat součtem, tedy výsledků jednotlivých stran, no ale samozřejmě české politické scéně ovšem nadále dominuje hnutí ano, což vidíme právě i zde a dosahuje možných zisků tedy nad 30 Je to samozřejmě tedy předvolební model, ale můžeme už ho aplikovat na ty volby za rok, jak moc se vypovídající? Ten model neříká, jak dopadnou volby za rok. To no bychom potřebovali úplně jiné metody. My teď se díváme na to, jaká je nálada ve veřejnosti teď. Ta je poměrně dlouho od voleb. Vidíme, že celá řada lidí není rozhodnutá. Ostatně v posledních letech vidíme také to, že lidé se rozhodují, řekněme, až třeba i v posledním týdnu. Dokonce u evropských voleb šlo poměrně hodně lidí, jak se rozhodovalo až v posledních hodinách. Tady vidíme v tom modelu zejména, dlouhodobou dominanci hnutí ano, ono je také v tom poli té své jako bublině naprostým hegemonem, když to řekněme na té straně, kterou uspořádává pět stran, které tvořily vládní koalici, tak, tak tam je prostě těsněji, ty lidé se víc rozhodují, kterou z těch stran budou volit. Hnutí ano je dlouhodobě nad 30%, ale nestoupá někam nad 35%, což by třeba Andrej Babiš potřeboval k tomu, aby mohl tvořit jednobarevnou vládu. Vlastně můžeme říct, že s výsledkem po 40% na to asi nemůže ani pomýšlet. Když se podíváme na další strany, tak vidíme SPD nedosáhlo ani 9%. Na čtvrtém místě hnutí stan tomu možná pomohlo odchod pirátu. Ty vidíme právě na dalším místě těsně pod 6%. No a zmínil bych ještě nad tou 5% hranicí důležitou pro vstup do poslanecké sněmovny KSČM. Z těchto čtyřech stran, které jsou tedy v závěsu za těmi dominantními dvěma uskupeními, překvapilo vás nějaké nebo nějaké aktuální vlivy mohly hrát roli? Víme, že Piráti mají aktuálně nové vedení v podobě osoby Zdeňka Hřiba. Ten výzkum, ten sběr dat samotný, nezachytil uh, z větší části proměnu vedení uh, pirátské strany, takže to tam není zahrnutá. Vidíme ale, že oproti třeba říjnu Piráti za, zastavili ten propad, ten výsledek je vlastně totožný. Trochu poklesla uh, zisk starostů, který byl hodně vysoký, pravděpodobně i díky tomu, že ten předchozí výzkum byl dělaný těsně po volbách a ty regionální volby, ať už obecní nebo krajské, starostům prostě skoro vždycky v minulosti nahrávali. SPD se hodně mění nebo relativně oproti ostatním stranám ta podpora se mění někdy mezi 8, ale někdy i 12 podle toho, jaká je celková nálada v té společnosti. Komunisté se uh, usadili nad 5%, se zdá, těsně, ale usadili. No a ještě bych zmínil motoristy, ty mají 4%, to je velmi důležité. Je to strana, která v průzkumech vůbec nefigurovala, v lednu jsme o ní v podstatě nevěděli, pokud jste teda nesledoval nějak detailně politiku. Teď jsou to 4% a podle nějakých našich pomocných ukazatelů, pokud se ta strana nedostane mediálně pod nějaký tlak nebo neudělá nějakou zásadní chybu, tak je pravděpodobnější, že spíš poroste, než že bude klesat. Tolik tedy volební model agentury STEM.